Dobré odpoledne, milí posluchači, na vlnách Československého rozhlasu vás vítá Milan Vajner. Stojíme! My v redakci Mezinárodního života věříme, že vy, naši posluchači jakéhokoliv věku, o lži nestojíte. Víme, že tu pásku má u sebe někdo z redakce. Chtějí to odvysílat. Bojujeme za svobodu slova. Jako vy. Jedem všechno k rampě! Jeď! Začali si prověřovat všechny lidi z vaší redakce. Kabelku! Kde je ta páska? Já o žádný pásce nic nevím. Tomáši, přece mě v tom nenechat. Já přece nebudu na nikoho donášet. Jestli se z rádia ozve tohle, nechám vypnout vysílače. Dříve jsem měla nějak ve všem jasno. A jak poznáš, že ti to dává smysl? Že je to pro mě ta nejjednodušší věc na světě. Může být i nebezpečná. Dobrá práce, přátelé. Tak na zdraví. Je s tebou pořád taková sranda, Luboši. Já nechci kazit tuhle hezkou chvíli, ale myslím, že tady máme špéha. Do budovy nám vlítla státní bezpečnost a vy pořád děláte, jako by nic Nenašli. Jsi to prdele myslel! Ty vůbec nevíš, co to je, o nikoho se bát. Prozíravost není o tom vědět, jak to dopadne. Odpojili nás. Prozíravost znamená být připravený na všechny varianty.